Tak schválně, máme tady řadu věcí ohledně opatření a důvěry vládě, očkování a dalších záležitostí, které se budou momentálně dít, anebo které se momentálně dějí. Já bych možná začal tou důvěrou vlády. Tak si představte, že Babišovou vládě věří jen 19 Čechů. Je to nejhorší výsledek v EU. Skutečně žádná vláda není tak populární jako momentálně Babišová vláda a ta nedůvěra, jako neustále, neustále, stoupá a ta důvěra klesá. Jak si můžete všimnout, tak tady máme tedy průzkum, který hodnotil obecně, jak lidi se tedy staví k naší vládě, k parlamentu České republiky a samozřejmě i k OSN a k EU. Můžeme si všimnout několika věcí. V první řadě OSN má stále docela vysokou důvěru. Což je absolutně nádherný, ale neznamená to vůbec nic, protože věřit, věřit OSN je takový jako voníčem prakticky, protože jako OSN, to je jako, jak to říct, to je normálně jako věřit někomu, jako věřit koč, kočce od sousedů, kterou nepouští z baráku. Jo, jako prostě, se OSN možná existuje, ale nemá žádnou moc, takže proč se o tom vůbec bavíme. A dál tam máme tedy vládu České republiky. A jak se můžete všimnout, tak i v roce teda 2013, tak se zdá, že procento lidí, kteří důvěřovali v tu dobu vládě, bylo pouhých 16%. Což tady v tomto případě, si skoro říkám, uprchlická krize byla v roce 2015. V roce 2013 se dělo, co se probohadilo, že vláda měla tak krásnou velkou důvěru. No ale Dokonce v roce teda 2019 ještě byla ta důvěra vlády relativně vysoká. Děly se věci docela pěkně, jak se zdá, ale následně přišel rok 2020 a s tím perfektně zvládnutý COVID. A normálně nebudete tomu věřit, ale vláda propadla ve své důvěře na o nich 19%. Přičemž zajímavé je asi nejvíc to, že tahle ta nedůvěra vlády, zároveň zvyšuje důvěru zároveň zvyšuje důvěru tedy Evropské unie, jak se zdá. Takže mezinárodní organizace jsou populárnější, když to národní jsou méně a méně populární. V současné chvíli uh, Babiš to asi nějak, jako nějak extrémně rekomentoval, pravděpodobně by to hodil, že za to z nějakým způsobem může, může buď kalousek, nebo Piráti, nebo Evropská unie, určitě něco z toho. A Zároveň, zároveň, co je tady asi nejzajímavější, je, že Česko však nepatří mezi země s největší důvěrou v EU. Nejvyšší důvěra v EU je v Portugalsku 78%, Irsku 74%, Litvě 70% a nejnižší naopak v Řecku 37%. Což mimochodem, to je docela zajímavá věc, že my máme nejnižší úroveň, my jsme měli teda minimálně jako dlouhodobě, nejnižší úroveň důvěry v Evropskou unii, z celý, celý Evropské unie a to tím stylem, že v době Brexitu byla Evropská unie populárnější v, v Británii než v České republice. Takže v době té největší jako masáže na to, že prostě Evropská unie je super špatná a je dobrý se odtrhnout, tak stejně byla, v, tak stejně byla v, v Británii populárnější Evropská unie než v České republice. No, a můžeme jít dál asi do těch dalších zajímavostí, které jsme se dozvěděli dneska. A skutečně se zdá, a to je asi nejlepší pro nás, je to, že, že prostě my budeme moc najet na nová opatření. Na nová opatření, a to již příští pondělí. A mě tady z toho celého balíčku nejvíce asi zaujalo a tady, že poskytování tělovýchovných a sportovních služeb. Předpokládám, že poskytování... Tělovýchovných a sportovních služeb znamená fitnessky, fitnessy. A zase opět nevím, jestli, nevím, jestli předtím, kdy se to zakazovalo nebo povolovalo, nebo jestli to bylo prostě díky, díky minulému, no minulému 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 ministrovi zdravotnictví, že, ty, že se přímo psali posilovny. A dneska se to prostě jako nedělá pořádně, takže člověk je takový jako nejistý, ale možná by to konečně mohlo znamenat to otevření posiloven, což je určitě to absolutně jediné, co nás všechny zajímá. Nikoho nezajímá vůbec nic jiného. A tady z toho seznamu je to prostě to nejdůležitější. A ty, ty, všechny ostatní věci jsme probírali zkrát, že, že, by se mělo otevřít prostě hromada různých obchodů, a hromada různých služeb, ale stále ještě ne restaurace a hospody, protože to je víceméně chvíle, kde, kde lidi si můžou prskat co nejvíce do obličeje. Nejistý návrh, ty školy jsou taky matoucí, teda neuvěřitelně, a navíc vláda o nich bude ještě stále jednat. A v současné chvíli vlastně nemáme úplně jasno, co by se tedy mělo příští pondělí dít. Víme jenom, že by se mělo, mělo něco s těma školama dít. A to asi nejdůležitější, čím zaujali v současné chvíli, abych řekl úplně nejvíc, tak je, že lidé mohou od 10.5. venku odložit roušku, otevřené obchody a další služby. Co to v tomhle případě znamená? Co to v tomhle případě znamená, Otevři, že uh, by můžou odložit roušku? Nic moc, nic moc to neznamená, protože ten argument na tu roušku je v podstatě, že lidi stále budou muset nosit uh, respirátor či roušku v místě, kde, se, kde prostě mají kontakt a můžou se držet, v nějaké blízkosti. Takže předpokládám, že třeba když budete stát na zastávce, tak na zastávce už na sobě budete, budete jako naba, na, nalepený dostatečně na to, aby byla, aby byla ta rouška či respirátor jako nutný. Když budete sami po ulici, můžete být bez toho, jak se zdá. To se zdá, že je ta, to pravidlo a nebo, takže buď musíte být sami na ulici, a nebo s rodinným příslušníkem. Takže pokud jste si s někým opravdu blízký, pokud jste si s nima tak blízký, že si s a můžete vyměňovat sliny, tak určitě to jsou lidi, se kterými nemusíte mít jako v kombinaci právě s nimi respirátor či roušku na bylo tom jako veřejném i na veřejném prostranství, ale jakmile prostě budete na nějakém místě, kde se ty lidi skutečně setkávají, což znamená třeba v čekárně, tak už tak už musíte být nasazený nebo na zastávce a tak dále. Takže v podstatě ono to zase tolik neznamená, zase, zase taková velká informace to pro nás není, a teďka můžeme dál, dál přejít ještě k té nejzajímavější věci a to je cestování. Očkovaní mohou zítra snadněji cestovat. Tady si můžeme říct, že tohle to je docela velká zpráva, že můžou snadněji cestovat. Není to úplně úžasný, teďka ty očkovaní si budou moc vycestovat kam chtějí a tak dále. No snadněji cestovat. A to v tomhle případě znamená, že očkovaní nebudou, vyžadovat, nebudou muset mít karanténu a nebudou muset mít ten negativní test na um, na koronavirus po příjezdu. Do příjezdu z určitých zemí. Jo? A to jsou zemi, země, které jsou červené anebo oranžové. A teď si můžete říkat, hmm, že země, které nejsou červené, které jsou červené nebo oranžové, co to znamená? No znamená to v podstatě tohle. Tady vidíte tmavě červené země. Tmavě červené země jsou, je dost zemí, je docela hodně, hodně moc zemí a zároveň ještě nějaký konkrétní místa, jak se zdá. A z těch teda někteří z nás, ti, co jsou, ti, co jsou očkování, tak nebudou muset mít ten negativní test. Tak to znamená, že aspoň jako naši, naši sousedí, kromě Polska, tak tady tohle to mají, ale v podstatě chceš do Polska a máš očkování vůbec, aby to mělo nějaký smysl. V podstatě pro většinu z nás se vlastně nic moc nemění. Jednak kvůli tomu, že všichni vyrážíme samozřejmě na východ, chceme se kouknout do Ukrajiny, chceme zjistit ty další důležité věci, které se dějí tady za hranicema a ne zrovna do nějakého Německa. No a zároveň, zároveň to pro nás moc neznamená už jenom kvůli tomu, že prostě většina z nás to očkování prostě nemá. A co ještě dál bych tady mohl najít? Ano, další věc, která vlastně se docela řeší, tak jsou, tak jsou, ty covid pasy. Potenciální covid pasy jsou na dohled. A mohou zlevnit i testování. Česko se zapojí do první vlny zkoušek. A v tomhle případě covid pasy by měly být samozřejmě hlavně pro stanější cestování lidí, kteří skutečně prošli očkováním. To znamená, že by měly mít tu výhodu v tom, že nebudou, nebudou pod a takovým tlakem z hlediska všech těch nařízení a všech těch, a tím kteří říct těch nařízení. Samozřejmě musí dodržovat nařízení na ohledně cestování jako zakrytý obličej a další rozestupy, další blbosti a tak dále, plivání na ulici omezený, ale to, co pro ně bude nejjednodušší, je právě to množství testování, který by mělo být v některých případech jako nulové, v některých případech možná nižší, a což je rozhodně pozitivní pro některé. A mělo by se tohle začít testovat nějakým způsobem 10. května, přičemž vlastně se to netýká úplně lidí, je to spíš test těch systémů, jestli fungují. A následně 19. května by se měly nějakým způsobem zahájit test i pro Českou republiku. A ty COVID pasy uh, se zdá, že jsou hlavně jako digitální forma, to znamená, že lidi s. Jak se to říká, s dokončeným očkováním tuším, že mají dostat právě nějaký, nějaký QR kód, kterým se můžou identifikovat a jednoduše říct, hele já jsem jako tohleto očkování mám za sebou, z toho důvodu není úplně není úplně tak pravděpodobný, že bych představoval tak velké riziko. Uh, jinak zvýhodňování očkování to poměrně připomíná čínský občanský kredit. Uh, jako můžeme to tvrdit, akorát, že zvýhodňování očkování má vyložit ten účel, že ty, ty lidi s tím očkováním jsou skutečně méně pravděpodobný, že něco přenesou. Jako zá, zásadně. Takže jde o to, že, že pokud lidi samozřejmě nemají přístup k tomu očkování, tak je to problém jako určitě je to velký problém, když ty lidi, kteří se chtějí nechat naočkovat, nemají přístup k tomu očkování. Ale jako z mechanického hlediska, tak aby, aby se dělali věci alespoň nějak otevřít, tak je to v tuhle chvíli asi jako nejlepší, co můžeme dělat. Protože jinak za předpokladu, že to neuděláme tímhle aspoň omezeným způsobem, tak to nemůžeme udělat vlastně žádným jiným způsobem. Jakože jinak by to, jinak ekvivalent tady tohle toho je nechat to zavřený pro všechny. Když to my se snažíme aspoň, ať ta část lidí by mohla začít něco dělat, Nějakým způsobem přispívat tím cestováním do té společnosti, a dál to, dál to vlastně o, začít pomalu otevírat skrz tady tohleto. Je to asi nejlepší způsob, který můžeme mít na to, aby jsme vybrali jako pár lidí. No.